to je parchat, ty vole, cikánskej, ty vole. Jseš tady, jo, s náma dneska, jo. Jseš tady s náma. Super. Minule jsme si povídali, úřad vlády. Děkuju za to oslovení. No, děkuju. Nemáte za co. Jako vy nás oslovujete ruský šváby. No, ne jo. Ne jo. Počkejte na nás, pečete a tam se povídáme. Jste dneska na svojího hůru, nemáte vy práci snad. To jsou lži, který říkáte vy. Běžte pryč, ale prvá člověk vám zase natáčí. Pán solidární. Ne jo, tady ten pán, co nás to přijde kdo? Normálně, vole, pane redaktore, vole, nebo jak? Jako pane redaktore, vole, to ještě pán nesakrůj kameru, tak to zase nebude říkat. Ne, to jsem život neřekl. Jako lžete vy, tak já lžu taky. Naschledanou, pane redaktore. A tady ten pán je z jaký televize? Taky, hele. Super. To se bojíte zopakovat. Já jo. Ty se bojíš ty tady mezi náma bejt. Jsme šváby, vole. Já jsem šváb, jako ty seš, vole, redaktor České televize. Srandou, vole. Až se to zlomí, co budeš dělat? Až se to zlomí ta doba, co budeš dělat za redaktora? Pět let? Proč to neposloucháš, ty srandovole? Co budete dělat za pět let? Až tady bude úplně jiná doba.